A dneska tady máme, jak vidíte, pobytu 210. Dvourychlostních. No a tu budeme taky opravovat. Nevím, jestli se mu dá tý zrenovovat, protože to zase není úplně tak starý. Jaký je to vlastně rok? Nevím. To bude někde na 80 něco, bych to viděl. Tady je štítek. Sám nevím, ale tady štítek, můžeme se podívat. Na druhou stranu chci vidět. Otoč na druhou stranu. Ne, člověče. Tak, rok na štítku jsme teda nenašli, ale nicméně, to půjde zjistit podle techničáků, protože to je zrovna jedna z těch babet, která má, jak můžeš vidět, i tu značku. Zrovna to asi v tu dobu se to stihlo, no. Takže to bylo nějaký období, myslím jenom rok nebo půl roku. Nevíš, jak to bylo? Zjišťoval jsem. Nejmenovaný kolego. Škoda, že to není takhle na fichtle, jako vám lám. No, přesně tak, jak říká tady Pavel. Škoda, že to není ale na fichtle, že? Jaká by to byla paráda. Je takovou malou značičku. Akorát by se nevyšla nálepka od technické, jo, tak... Taky musela být v dnešní době, nechápu, proč vůbec ty nálepky od technické ještě vůbec jsou, když stejně o policajti si tohle zjistil, jo. To jsem si myslím o techničákách. Si myslím, že už dávno, už tak minimálně 5 let kuse se nemohli mít jenom značky a bez techničáku. Malá jich teda. No, takže co nás čeká? Čeká nás to celý rozebrat. Celý to bude přelakovat, nevím teda ještě, jakým způsobem to budeme dělat, jestli to střikneme normálně nebo jestli to půjde do komaxitu. Tohle se teoreticky by se dalo vyzkoušet teda hodit do komaxitu, protože máme ještě jednu tu babetu, tady za rohem. Můžeš se podívat. Musím tě ukázat, jo. Tady máme ještě jednu. Tu mám tady dávno motor, já si tady teda stáhnu trošku to pení, tyjo, protože už slyším, že to tam začíná vařit. Musím je topit, venku je zima. No a tu budeme potom dělat taky, ale teďka se vrátíme zpátky k té hlavní. No, my to nějak rozebereme. Tady vidím, že je úplně luxusní trubka. Trouby. Tyjo, tak to je paráda. Tapuje na koloběžku, na elektro. Už se těším, jak tam budu mít. Vždycky, když přijdu do hospody, tak si tím zatroubím a viděli, tam jsou já. Dobrý, čím my začneme? Asi sem dáme ten hrozný ten košík. Košík, teď si dáš pod napícko. No, tady zniho, ale ten můžeme asi rovnou vyhodit. Ale vyfuk není úplně tak špatný, jak se dívám. Ten normálně půjde zachránit. Dívej se na to. Vyfuk jde dál, ale ten si můžeš packovat. Bude nové, super, tak to půjde na tu druhou pobytu. Základ renovace je to, aby člověk, který to senka doveze, neřešil peníze, protože pak to prostě nikdy nebude 100%. Že? Tak to platí o všech motorkách, proč se se dělají. Když něco renovujete, tak prostě nesmíte zbytečně řešit korunu, protože jak prostě, jak se tam budou dělat nějaký takový ústupky, tak to prostě nebude nikdy dobrý. Začnu to trubkou, teda, co jsem chtěl, a nějak to zkusíme natočit, teda, ať tam zase něco máte tady z toho. Nevím teda, jestli zná babeta vás bude zajímat, je to takový tustový stroj, ale tak je to český, že? No, československý, tak aspoň něco. Zrcátka se mi taky moc nelíbilo, no. Asi bych tam taky dal spíš tě kulaty. No třeba na moc tam mluvím, dobrý. Takže začneme tím, že to zbavíme všeho tuningu a všechno rozebereme. Vždyťka vidím taky, že se ho teda vyhnili, orezli. Se dají nový. A ty dáme nový, to nemá se mi zachraňovat, protože to by stálo. Tak prostě... teda ty chromy stojí skoro 100, no. Možná dražší jak nový řídítka. Přesně, jak říká Pavlo. Chromy vlastně stojí víc jak nový řídítka a to platí u hodně věcí. A tak pokud máte nějakou starou motorku a trváte na tím, že chcete mi prostě originál díl, tak není problém ho nechat přechromovat, že jo, akorát, že pak prostě zjistíte, že to stojí třeba dvakrát, třikrát tolik, než když to koupíme ty v kopiích. To samo platí o výfuku, to je úplně nereálný řešit prostě takové věci. No, ani to nechce ani chromovat. Dělat, no, ale se nechce udělat. Ukaž, jo, bude tam pasovat. Jo? Kam to chceš? Já teda musím... Musíš říct, kam to chceš semka? Já se pak našroubu. Jo, však... Já tady budu se dávat ten display, protože... Jak to je moje motor koloběžka, ale je trošku předělaná původně, já jenom 800W. Teďka má 3 kW motor a baterky jsou tam, je tam 120, 18, 650. To dělá trošku do elektriky, tak bude znát, jsou tam přesně tady tyto články. Jsou to teda ty čínský litokary, ty Hager 2. No, zatím odešly 4 ze 120. Vždycky jsem to vlastně poznal, takže se zmenšil dojezd, no, takže... To půjde do toho, do koloběžky, no, nemám na čím jezdit, protože je to jediný způsob, jak dneska jezdit prostě na pivo, aby ho nezebrali řidičák, že určitě to je kolo. A jelikož jsem upůjčil jednému kamošovi, nejmenovanému, který mě rozbil před Vánocema, vlastně kesám na podzim a do dneška vlastně nezavřel peníze, tak tady stojí odstavený, protože jsem musel řešit nový vidlíč, se tachometr nefunguje. No, a tak to je prostě. Dobře, tady my jsme dáme to sedlo, nechceš podat porad to, utahovačku. Teďka mi bude spousta lidí nesnášet, ale můžeme na to použít tady ten Parkside krám z Lidlu. To je vlastně dobrá věc na to,
když chcete povolovat nějaký štěpí, co nejsou moc odtažený, ale když s ním chcete povolit kola na autě, tak nemáte šanci. Tak to bude za 10 minut rozdělaný, když to nemůže se takhle šroubovat. Jasný, sedlo, pryč. Košiček není úplně jako totálně vyhnílý, takže ho necháme znovu pozinkovat. No a samozřejmě teda ještě se udělá generálka na motoru, je, protože to je klasika. My teďka nějakým způsobem teda, já vám to hodím tady lapsem, protože to bych nic neudělal, bych to držel v ruce, takže my teďka nějakým způsobem to celý rozebereme, sundáme vlastně. Ty nic neděláš, ty ho já budu dělat, já to položím a nechám to jet samotný. Rozebereme to celý postupně a já se vám ozvu nějak v průběhu. Asi tak o nějakých 20 minut pozdějiš, možná ani to nejde, bo to je fakt rychle, než se dostat do toho stádia, jo, už má ten zadek skoro rozebraný, sundám z toho blatník. A vytáhnu si tady tu osku, a jo, luxus, jo, tak vlastně můžu už to stejně úplně rozebírat. Hodím mu tady mezi ostatní díly, tam to dáme, třeba sem. To dáme pozinkovat, přesně. A můžu rozebrat zbytek, jsem tam teda zadní světlo, ten blatník, přední blatník, jak vidíte, už tam není. A vytáhnu motor z toho. No a pak teda rozebene ty řídítka, to už teď dělá kolega vlastně, už to má skoro hotový. Pak se teda ještě zvědavě, jak vypadá motor vevnitř. To se necháme překvapit. Ale je to babeta, takže si myslím, že to bude na kašu. Klasika. Dobře, my budeme pokračovat ještě teda chvilku timelapsem. Sundám z toho ještě, vzadu zůstaly ty plasty od toho na nářadí vlastně v tým krytu. Ty taky musím vyhodit. No zbytek. Pak natočíme teda ještě nějaký ten, jak to vypadá třeba v nádrži a podobně. Asi o nějakých dalších 15 minut pozdějiš, už to máme rozebraný. A vypadá to vlastně nějak tady takhle. Rám, motor tohle, ten uděláme. Nevím, jestli to budu točit, ale možná, jo. To je, babeta je prostě sranda. No a tady zbytek babety. Úplně luxusně se to rozdělává oproti té 2,5, že co jsme dělali minule, tak tohle je to prostě úplná radost, že tam aspoň všechno licuje a pasuje nějakým takovým způsobem. No, teďka se můžeme podívat, že spoustu vás bude zajímat, jak vypadá ten techničák. Tak je to normálně klasický techničák, jak vidíte velký, s tím rozdílem, že to vlastně nedělá akorát technickou, no. Taková zajímavost. Jo, a ten rok výroby, kolik jsi říkal, že tam je, to je na druhé straně. Zkus to najít. 89 je první registrace, no, takže tam není tak stará. To jsou starší já, no. Vezmeme svítilnu. A mrkneme na to, v jakém stavu je nádrž vevnitř. No. Takže klasika je to prostě znělý, jak vidíš. Takže to necháme vylít. Takže vlastně z celé babety po pár minutách zůstalo akorát tady tohle. Jak si můžeš podívat. Pár věcí. Já si to oddálím, ať tam něco vidíš. Pár věcí a dvě krabičky. To je paráda. No a to by asi odbavit zatím všechno, až bude nějaký díl připravený ke kompletaci, k montáži, tak se zase ozvu. Pokud vás teda tohoto videa bude taky zajímat, protože nevím teda kolik lidí je babeťáků, ale myslím si, že taky dost. Takže zatím ahoj. Ještě tady bonus video. Ještě jsme začali rozdělávat ty tlumiče a zjistili jsme to, že je to strašný krám, že to prostě asi koupíme taky druhý, protože jeden se rozsypal úplně hned a druhý zase pro změnu jde rozdělat. Ty kola, tak ty jsme se rozhodli taky, že vyměníme, protože tady, jak vidíš, je to takový vyrezlý už místama, takže to asi koupíme druhý rávky. Stejně se budou měnit gumy, tak to už není takový problém.